Poplach! Červený spáj na základně! Oh, červený spáj na základně? Ach, tam jde kufřík! Musíme ochránit kufřík! Může mi někdo pomoct? Jasně, jen to nech na mě, chlapče. Jedna. Jedna. Tak jdem. Utry, šla! Hej, pořád tu je. No vida. Gentlemani? Vidím, že kufřík je v bezpečí. Bezpečí na místečko. Povězte, podařilo se někomu zabít červeného spáje po cestě sem? Ne? Tak to tu máme pořád problém. A taky nůž. A prej problém. Já už sundal hodně spájů. Je to jen banda bytomých bad sex maniaků. Něco jak ty. Au. Nic vezlím. Pokud si je byl schopen zabít, tak tě ujišťuji, že neuměli bad sex tak jako já. A vůbec jako ten, co nám tady volně pobíhá po budově. To jsi snad šéfem jeho fanklubu? Ne. Tím je spíš tvoje matka. Co to? Skutku. A teď jsem chyšel, aby v***l nás. Tak dávej pozor, mladíku. Nebo vidět pornografej s tvojí máti, bude až ta druhá nejhorší věc, co se ti dneska stane. Wow. Teď to jsem. Ten spáj již prohazil naši obranu. Přišli jsme o Sentry! Však se podívejte, co se stalo našim lidem. A nejhorší ze všeho je to, že může být kdokoliv z nás. Raus! Scheiße! Klidně může být i přímo tu. Můžeš to být ty. Můžu to být já. Dokonce to může být... Wow. Co? Ty to bylo jasný. On je červený spáj. Hele, každou chvilku musí změnit barvu. Každou chvilku. Vidíte? Červená. O, ne, to je krev. Takže tu pořád máme problém. Pořádnej problém. Ach jo, teď prostě musíme za každou cenu zjistit, kde je ten spáj. Jsem přímo za vámi. Ma petit chou-fleur.